Takže vidíme vítěze slavnostním ve finále. A třeba dopředu já pustil, vidíte, že Derviš to umí rozstřálet. A i další dílek, další taky. A to vezmeme ještě jednou. Tak tady dnes vidíme tu rychlost. Na to se sám vždycky těším, když se účastním některých závodů, že už je vidět, že už tak tu konal máme pod kontrolou. Je vidět, že koně a jezdci mají radost. Ten větrný vír, který se nám otevřel uprostřed, je neskutečný. Jezdci si to opravdu užívají. Někteří se válí po zemi z té radosti. Nevadí, hlavně, aby byli schopni se zúčastnit ještě té poslední disciplíny. Což bude určitě velká zábava, protože už jsou všichni uvolněni a spadl z nich stres, pokud nějaký byl. A jak já říkám, kdo nejezdí, nepadá. To se stane. Viděli jsme, že Duncan jako podklouzila v tom svalu, že opravdu to nešlo usedět. Tak řekl si, naskočí, zatleskáme a doufám, že uvidíme na skoku mohutnosti.